všem, vítám vás u dnešního videa. Dneska je den mrtvých, neboli dušičky, a já mám pro vás připravený video, kde vám chci říct moje zkušenosti s vyvoláváním duchů. Ještě chci říct na začátku tady toho videa, že to není, že bych někoho naváděla, aby vyvolávali duchy, to vůbec ne. Ale já si myslím, že tuhle věc, nebo jak tomu mám říct, zkoušel kde kdo. Jo, prostě ta zvědavost je veliká, jo, zkusit prostě někoho vyvolat z říše mrtvých. A dělali jsme to samozřejmě, když jsme byli jako pubertáci, jo, v životě už bych to nedělala. Zkoušeli jsme to i s Ouija board, to vám řeknu. Samozřejmě jsme zkoušeli vyvolávat i satana, což mě docela i mrzí teďko, ale říkám, byli jsme v pubertě, chtěli jsme to zkusit. A já se teda vrhnu na to video. Nejdřív teda vám řeknu moji zkušenost s Ouija board. Doufám, že to říkám dobře. Jestli ne, tak se za to omlouvám. No, já teda samozřejmě tuhle desku nemám, ani ji nechci. A já jsem si ji udělala doma, že jo, na karton. Napsala jsem si ano, ne, naschledanou, číslice, abecedu. Pak jsme byli u nějakých kamarádů s kamarádkama, jo, byla nás tam parta. Byla půlnoc, nebo aspoň myslím, že byla půlnoc, prostě byla noc. A my jsme si sedli do kruhu, dali jsme na stůl, to byl konferenční stoleček, jo, ten stoleček měl jakoby kachlíky, takže tam byly ty spáry. Určitě znáte konferenční stolky. Dali jsme tam tu desku udělanou, místo planžety jsme použili skleničku, jo, dnem nahoru. No, dali jsme tam živou prsty a já jsem chtěla vyvolat teda moji babičku zesnulou. A nikdo prostě nemohl vědět, že jo, já jsem se ptala na otázky, nikdo nemohl vědět ty odpovědi, tak jsme to zkusili. Ze začátku se nic nedělo, tak jsme to zkusili znova a já jsem se ptala, teď už samozřejmě si nepamatuju ty otázky, je to strašně, nebo spoustu let zpátky. A opravdu nelžu. Odpovídala, jo, ta sklenička jezdila z lehoučka, jak už jsem právě zmiňovala, ten konferenční stolek, že je dělený z těch kachlíků, že tam jsou ty spáry, ta sklenička krásně jezdila, já jsem to určitě nedělala, to by bylo poznat. Opravdu to odpovídalo na všechny otázky, takže všichni jsme koukali, jo, nevěřícně na to, jak vejři, když to tak musím říct, všichni vyplašený. No, takže jako samozřejmě lidi se lekli. Dali pryč prsty z té skleničky. No, pak jako se to, jsme ukončili tu seanci, teď jsme se o tom bavili, jako jak je to možný, tamhle to. No, potom jsme chtěli zkoušet, nebo jsme zkusili, chtěli jsme Helenku Růžičkovou. Samozřejmě jsem to zase říkala já. No, ale já jsem se spletla, to byl pak výbuch smíchu, já jsem říkala, jo, prostě tu formuli, vyvolávám tě, Helenko Vondráčková, no, která ještě žije, že jo, takže výbuch smíchu, no, takže jsem se omluvila, no, pak jsme pokračovali, já teda tu Helenku Růžičkovou, a opět to odpovídalo na otázky. Myslím, že se tam někdo ptal na jejího syna a opravdu to odpovídalo, pak jsme koukali na internet a byla to pravda. No, takže opět všichni vyplašený, no, takže jsme jakoby poděkovali. Poděkovali jsme a rozloučili jsme se, ukončili jsme to. Samozřejmě i s mojí babičkou. Nevím, říkám, byla to strašně velká moje zvědavost na tu Ouija board. Říká se o ní, že je to brána do pekel. Pardon, nemělo by se to zkoušet vůbec jako s tím pracovat, vyvolávat něco takového, protože většinou se vyvolá zlo. Nechci jmenovat jméno toho ďábla, určitě všichni víte, kteří se, jako jestli se někdo zajímáte o tady ty věci, takže víte, o koho se jedná. Nevím, jestli jsme opravdu vyvolali babičku mojí, nebo pak tu Helenku, nevím, možná to bylo jenom převtělené zlo, nedokážu posoudit. A teď vám chci říct další zkušenosti, to bylo s vyvoláváním duchů. To jsme byli, myslím, na škole v přírodě a byli jsme ubytovaní, myslím, že v zámku.
jo, že to byl zámek, mělo to i prostě ty pokoje byly ještě v takovém tom starodávném stylu a zdi byly, nebyly klasický zdi jako tady ty, jo, ale byly to z takového, já nevím, z dřeva, jo, bylo to nalakovaný tmavě hnědou barvou. No a večer, když už se šlo spát, jo, když už učitelky taky jako šly do svých pokojů tam, to už byla ta večerka, tak jsme sebou měli svíčku, to byla ta klasická, myslím, bílá svíčka, taky, jo, šli jsme do kruhu, teď jsme odříkávali, už si nepamatuju koho, no a najednou ta svíčka prostě jakoby ten plamínek šel do červena, najednou, to bylo v takové nádobce, nevím, to jestli to byla nějaká ta hřbitovní svíčka, nevím, v takovém tom bílém plastovém, jo, v té nádobě. A najednou z toho šlo taková červená záře, říkám, červený světlo, jo, červený plamínek. Takže jsme z toho byli docela vyjevený. Pak jsme slyšeli jakoby foukání, jakoby vítr, jo. A já nevím, jestli jsme měli zavřený okna, nebo ne, to si opravdu se nepamatuju, to jsme byli menší, že jo, to jsme byli ještě, myslím, že no určitě základní škola, že jo, jezdím do školy v přírodě. A různý vrzání, no, tak jsme toho nechali, samozřejmě jsme nevěděli, že to máme jakoby se rozloučit, poděkovat, no, takže to jsme neudělali. No, pak když jsme se šli lehnout, tak jsme slyšeli škrábání, jo, na tu zeď, nebo o podlahu, nevím, jo, nebo o nábytek, škrábání, vrzání, pořád foukání, jako kdyby někdo ťukal do okenic. No, pak jsme nějak usnuli a já druhý den ráno jsem se probudila a vlastně na té zdi, na té stěně, jo, jak jsem říkala, jak byla ze dřeva, tak tam byly tři, jo, škrábance. Tak jsem hned říkala, jsme byli ve třech na pokoji, tak jsem to hned říkala holkám, že jo, spolužačkám, aby se šli na to podívat, protože vím, že tam nic nebylo. No, takže co to bylo, jestli to byl nějaký démon. Nevím, vůbec nevím, koho jsme to vyvolávali. Určitě jsme asi neskoušeli Božilu Němcovou, protože jsme vždycky o ní slyšeli, nebo o ní, od těch lidí, jako že se nemá vyvolávat, protože když se pořád vyvolává, tak je pak zlá. Nevím, opravdu si nepamatuju, koho jsme to vyvolávali. No a jestli to bylo zase nějaký zlo, fakt nedokážu si vysvětlit, jako to vrzání, tak to se dá nějak jakoby vysvětlit, že jo, je to zámek, je to ze dřeva, ale ty tři škrábance, kdo by to udělal, já určitě ve spánku ne, že jo, ale mě jako dítě nosila krátký nechty, i jo, teď mám taky krátký, prostě nesnesu dlouhý, ale to jedno, to jsem odbočila. Takže to byla další zkušenost s duchama, samozřejmě jsme to zkoušeli i dál, jako víckrát vyvolávat duchy. Akorát si nepamatuju, že by se něco stalo, většinou se to, myslím, nepovedlo, nevím. No a pak jsme taky zkoušeli vyvolávat satana. No, to už jsem říkala, to mě hodně mrzí, s tím by si člověk neměl zahrávat, nejsem žádný satanista, možná dřív v pubertě, že si člověk hrál, že je satanista, nevím. Bojím se toho, mám veliký respekt ze satana, bojím se ho. Opravdu se ho bojím, no a taky nemůžu říct, kolik nám bylo, jestli nám bylo 17, prostě praštěný holky, že jo. A vzali jsme si pentagramy, jsme si někde sehnali, jsem ty satanistický, že jo, a nejsem satanista, jo, opravdu přísahám, že satanista nejsem, jo, prostě pubertální rozmýšlení, chtěli jsme to zkusit, no, našli jsme si tu formuli, že jo, nechci tady říkat latinsky, nejdřív se říká latinsky, pak česky. Nechci ani říkat jméno toho ďábla. A bylo léto, to si pamatuju, bylo krásný, teplej letní den, ani jeden mráček, krásná modrá obloha, šli jsme ven. A vím, že jsme byli v takový prorozpadlý boudě, nevím. No a teď jsme to začali jakoby odříkávat. Odřekli jsme to, řekli jsme jméno toho ďábla. Akorát můžu říct, že to byl, myslím, že ďábel zlá, jako všichni jsou zlí, jo, neznám hodního ďábla, ale že to mělo být zlo, bouře, války, nevím, něco takového, nebo války, to jsem asi řekla špatně. No, myslím, že se nic nedělo, tak jsme to zkusili znova, zase toho samého. No a jakoby nic, tak říkáme, tak jdeme domů, jdeme ven, prostě zase někam dál.
No a jak jsem říkala, bylo krásný počasí a najednou černá obloha. Začalo pršet a začala bouřka. Jo, z ničeho nic prostě to nemůže přijít jen tak, jo, máte modrou oblohu, ani jeden mrak a najednou se zatáhne černá obloha, jo, to jako, nevím. Jestli to mělo souvislost s tím vyvoláváním satana, jako když jsme to provedli, tak jsme si říkali, že jo, a tak se nám to povedlo. Teď, když to vemu, když to vidím, tak si spíš myslím, že to asi nebylo ono. Já nevím, jo, jako by těžko říct, jenom jsem vám chtěla říct, že jako jsme to zkoušeli, že tohle se stalo. Z ničeho nic, jako vám, jo, to se zase budu opakovat, jako nesčerná obloha, nezačne bouřka. Že jo, to nějak postupuje, že jo, jakoby, když jako začíná bouřka, tak to bylo opravdu, to bylo sekunda. Takže nevím, no, nevím, co si mám o tom myslet. Jestli máte někdo taky zkušenosti, můžete mi to napsat dolů do komentářů. Ráda si to přečtu, ráda odpovím. No, přemýšlím ještě, jestli mám nějaký příhody. Asi ne, spíš jakoby s těma entitama, jo, na fotkách mám hodně zachycených těch entit. Pak i na videích jakoby hlasy, to už jsem vám dávala video, no různý, říkám, doprovází mě to od malička, no, takže asi tak, no. Já doufám, že se vám tohle dnešní video líbilo, opět vám děkuju za vaše odběry, za lajky, za komentáře, budu ráda, když se necháte nějaký komentář, jak jsem říkala, ráda si ho přečtu, ráda odpovím. No a mějte se moc krásně a ahoj.